Vítejte u dalšího dílu Cukrfree podcastu. Dnešním hostem je Martina Taubrová, která je lektorkou a praktikem bachových esencí. Vítejte, Marti. Já děkuju za pozvání, Janino. Můžete nám na začátek stručně představit ten pojem bachovy esence? Určitě. Bachové esence, já se tady k tomu otevřu krabici bachových esencí. Jsou vlastně kapky, je to 38 kapek, nebo druhů kapek vyrobených z rostlin a slouží k tomu, abychom dostali naše negativní emoce vlastně do rovnováhy, zpátky do rovnováhy. A jaká je tedy historie těch bachových esencí? Protože já jsem si se dočetla, že za nimi stojí lékař, doktor Bach. Tak jaký je ten jeho příběh, jak se k tomu vůbec dostal? Přesně tak, je to vlastně doktor Edward Bach, který žil ve 30. letech minulého století, nebo ve 30. letech minulého století tvořil, vymyslel tady tu metodu v Anglii. A on vlastně začínal jako chirurg, postupně se přesunul k homeopatii, imunologii a bakteriologii, ale tím jeho cílem bylo vlastně najít nějakou přírodní metodu, která by nám pomohla dosáhnout zdraví. Protože on vlastně viděl jakoby zdroj našich nemocí v tom, že je tam nějaká nerovnováha mezi naší myslí, naší duší a tím vlastně, jak ten život žijeme. A věřil tomu, že vlastně to řešení najde v té přírodě, což se mu teda postupně opravdu podařilo a on opustil tu lékařskou profesi a pak vlastně do konce svého života, on zemřel v roce 1936, tak už se zabýval vlastně jenom těmi bachovými esencemi. Mně se i líbilo z toho videa, které jste mi posílala, že nebyl spokojený s tím, jak se tehdy léčilo a to tak, že se na člověka koukalo jako na stroj, vždycky se izoloval ten jeden problém, to jedno onemocnění a léčil se jenom ten, ale nedívalo se na člověka jako na celek, což se tedy děje dodnes vlastně, dá se říct. Přesně tak, ono vlastně říkal, že to, co je důležité, je ten pacient. Že to není ta nemoc. Jo? A že my vlastně musíme najít ty příčiny té nemoci, aby se ten člověk mohl uzdravit. Zatímco ta medicína i v té době se soustředila primárně vlastně na řešení těch následků. To znamená na řešení té nemoci. Uh-huh. A jakou roli tedy hraje podle vás nemoc v našich životech? Tak tohle je téma, ve kterém jako úplně ne se vším, co vlastně řekl doktor Bach, souhlasím. Já si myslím, že určitě nemoc často nám nějakým způsobem naznačuje, že ty naše životy bychom měli změnit, že bychom třeba měli zpomalit, že bychom měli dostat právě do rovnováhy vlastně ty naše emoce. Ostatně dneska se tomu věnuje celý vědní obor, který se nazývá psychoneuroimunologie a je už vlastně dokázané, že je jasná souvislost mezi naším psychickým stavem a tím, jestli onemocníme nějakou chorobou. Je dokázané, že třeba dlouhodobý stres snižuje schopnost naší imunity vychytávat rakovinové buňky. Takže s tímhle já určitě souhlasím. Myslím si, že je důležité vlastně celkově jakoby se snažit o tu psychickou pohodu a že ta nemoc často přichází, aby nám něco ukázala v tom našem životě. Já jsem v minulosti absolvovala sérii takových seminářů o psychosomatice a pamatuju si, že ta lektorka tam říkala jednu věc, která mi jako hrozně uvázla v hlavě. A to bylo to, že ne u každé rýmy musíme zjišťovat, proč ji máme. No, takže já si myslím, že leckdy se to vlastně ani jako ta naše nemoc nedá odůvodnit jo, tím, že prostě máme nějaký problémy v tom životě. Speciálně si myslím, že tohleto taková jako problematická věc tady v tom jsou třeba malí děti. No, když se to malé dítě narodí už s nějakou vážnou genetickou nemocí nebo prostě ve dvou letech má leukémii, tak co mohlo to dítě udělat pro to, aby bylo ve větší pohodě? Jo, nedávno jsme vedli na jednom jako zahraničním fóru pro praktiky diskuze tady nad tím a lidi tam samozřejmě vnášeli pohledy toho, že to je možná něco z těch minulých životů, možná něco z toho těhotenství a tak dále. A já se přiznám, že tady do toho úplně jakoby, myšlenkově nechodím, protože já jsem spíš pragmatik a praktik a vlastně dělám ty věci ráda, protože fungujou. Ale obecně, jasně, nemoc nám často ukazuje, že bychom v tom životě měli něco změnit. A jaká tedy byla ta vaše cesta k tomu, co děláte nyní? Byla také na začátku nemoc?
No, jako nemoc jako taková tam vlastně nebyla, ale samozřejmě bylo tam zkušenost naprosto přelomová s těmi bachovými esencemi. Já jsem v roce 2006, já jsem vlastně původní profesí učitel. Já jsem učila 10 let na 8. gymnáziu tady v Praze a jako byla jsem velmi nadšený učitel, hrozně mě to bavilo. A v roce 2006 jsem se měla vdávat. A já jsem člověk, který je hrozně takový až jako přecitlivělý, všechno mě rozbrečí. A já myslím, my to máme teda v rodině, tímto zdravím maminku. A já jsem věděla, že na té svatbě, která v ten moment, kdy jako mi to uvědomění přišlo, by měla být za 2 měsíce, že já budu prostě brečet. No? A když budu brečet na vlastní svatbě, tak prostě katastrofa, že jo, make-up pryč, jako opuchla a tak dále. Takže jsem hledala nějakou cestu, co s tím jako dělat. No a samozřejmě první mě napadl psycholog, takže jsem vyhledala sem psycholožku. A přišla jsem tam a říkám, mám tady ten problém, tak prosím vás něco se mnou udělejte. A ona říkala tenkrát, no tak si představte, že stojíte před tím oddávajícím. A já jsem prostě začala jako regulárně brečet. Jo. A říkala, ty kraso, tak to bude těžký s váma. A jsem říkala, no tak to já vím, proto jsem se vámi přišla. No ale každopádně byla jsem tam asi vždycky jednou týdně, 4 týdny a nic se neměnilo. Jo. Ona mi dávala různá cvičení na doma, ale prostě nic. Takže já jsem začala hledat nějakou další cestu, to je si říkám, jako svatba už fakt měla být za měsíc a já furt brečím, jak protržená, když si to představím. A, no a nakonec jsem našla nějakou paní, co dělala kineziologii. Já jsem absolutně netušila, co je kineziologie, jenom jsem věděla, že tam dal nějaký svalový test. Takže jsem šla k té paní. A nakonec se žádná kineziologie neděla a ona mi namíchala lahvičku. Lahvičku bachových esencí, o kterých já jsem v životě neslyšela. A tady je potřeba říct to, že já jsem předtím několik let řešila nějaký fyzický problémy. Doktoři mi řekli, jako nevíme, jak vám pomoct, jo, to prostě nemůžeme vám pomoct. A já jsem vyzkoušela obrovské množství alternativních metod. A nic mi nepomohlo. A nechávala jsem si úplně nakonec tenkrát homeopatii, protože jsem si říkala, proboha, to prostě jako fakticky nemůže fungovat, jo? Tam není ani molekula nějaký látky, to fakt nefunguje. Samozřejmě jako přišla bída na kozáky a já jsem se obrátila na tu homeopatii. A ta homeopatie mi vlastně tenkrát pomohla. Byl to běh na dlouhou trať, jo? Jako fakticky to nebylo přes noc, ale pomohla mi. No každopádně od té doby můj přístup k alternativní medicíně, nebo já radši říkám komplementární, tak jako byl velmi rezervovaný, jo? Jako na mě prostě nic nefunguje. No a ona mi tenkrát dala tu lahvičku těch kapek a já jsem ji začala brát a relativně rychle, když to třeba porovnám s klienty, tak jsem ucítila něco, co jako zní jako klišé a to je takový jako mír v duši. A já jsem si říkala, jo, to je prostě divný. Vždyť já jako jsem se pocitovala, jako že jsem v pohodě, jo, jasně, tak malinko jsem byla ve stresu ohledně ty svatby s tím brečením, ale jinak jsem byla jako klidný, spokojený člověk, spokojený učitel. No a najednou jsem cítila tady ten hrozný klid v ty duši. Já jsem si říkala, tak to jsou věci teda. No a pak jsem šla na další tu konzultaci s tou psycholožkou, kam jsem chodila jako dál. No a ona řekla tu svou obvyklou větu, představte si, že stojíte před oddávajícím. A já jsem prostě byla absolutním klidu a říkala jsem, jo, jo, tak dobrý, stojím před oddávajícím. A teď ona z toho byla úplně konsternovaná, já jsem z toho byla konsternovaná. A říkala jsem si, ty krásové, tady se prostě jako něco stalo, já vůbec nevím co. A psycholožce jsem neřekla, že to teda očividně byl efekt bachových esencí. A dobrý. No ale stalo se to, že já jsem vlastně spadla z koně, asi týden na to, zlomila jsem si poslední hrudní obratel a svatba se nekonala. A já jsem měla 3 měsíce korzet. A jak jsem byla v té posteli a nudila jsem se, tak jsem si hledala všechny možné informace o těch bachových esencích a taky jsem si koupila tenkrát ze svého nízkého učitelského platu první krabice těch bachových esencí. A musím říct, že ta svatba, která se vlastně posunula o 5 měsíců, tak ten efekt přetrval. A já jsem na vlastní svatbě teda byla jako klidná a neuronila jsem ani slzu. A tohle to byl vlastně ten začátek a takhle já jsem potom dál pokračovala toho roku 2006. Vy jste zde zmínila tedy homeopatii. Na jakém principu ty bachovy esence fungují? Dají se tedy k té homeopatii přirovnat? Když se mě někdo zeptá, jak vlastně bachovy esence fungují, což ku podivu není zas tak častá otázka, tak já většinou říkám, že vlastně ty bachovy esence nás podporují. Jo? Že nás podporují v tom, abychom využili ten svůj potenciál, který v nás je, abychom ty naše emoce dali zpátky do rovnováhy, přestože v ten moment vlastně to sami nejsme schopni udělat. A ano, nejblíže bych řekla, že jakoby v tom principu fungování, který si myslím, že nikdo pořádně ale nezná, je to právě v té homeopatii. A s jakými problémy tedy mohou ty esence pomoci? Jsou to pouze psychické problémy nebo i fyzické? Já, jak jste tady zmínila ten pád z koně, tak jsem čekala, že řeknete, že vám pomohly bachovy esence, tak to asi není.
Ne, tak to není. Bachové esence se vlastně vždycky vybírají jenom na psychické záležitosti, jenom na emoce a jenom na pocity. Když mi někdo napíše, což se děje třeba relativně často, že se dozvěděl, že má třeba diagnózu roztroušená skleróza nebo diagnózu autoimunitní choroba štítné žlázy a že by chtěl nějaké esence vlastně tady na to, tak já mu napíšu, že neexistují žádné esence na roztroušenou sklerózu ani na štítnou žlázu, ale můžeme pracovat vlastně na těch pocitech, které okolo tady toho člověk má, protože když se tohle to dozvíte, tak můžete z toho prostě být rozhozená, můžete se bát, může tam být prostě cokoliv v rámci těch negativních emocí. Takže na ty fyzické problémy to opravdu jako vybírat nelze. A na druhou stranu je potřeba říct, že spousta lidí vlastně přichází a jako první vůbec mluví o těch svých fyzických problémech. Mluví o tom, že neustále třeba bolí žaludek. Nebo že mají pocit nedodýchnutí, že jim přeskakuje srdce, že se strašně potí, mají vysoký tep a tak dále, mají nějaký třes. Ale velice často k tomu už dodají to, že jsou klinicky vyšetření, což jako je určitě důležitá věc. A když někdo mi řekne, že ještě, když se ho zeptám, jestli s tím problémem byl u lékaře a on mi řekne, že ne, tak jako první věc doporučuji, nechte se nejdřív klinicky vyšetřit, protože leco z toho prostě může být důsledek nějaké nerovnováhy, jako vyloženě v rámci toho fyzického těla. Ale oni často přichází a říkají, mám všechno vyšetření, jo, udělal jsem si kolečko a vlastně tohleto, mám pořád ty fyzické problémy a doktoři říkají, že to je psychického původu. No a vlastně, když ty jejich emoce se dostanou do té rovnováhy, tak potom zmizí i tady ty projevy, což velice jako často jsou vlastně projevy té úzkosti. A ta odpověď na tu otázku, co se všechno dá řešit, tak v rámci, vždycky se prostě zaměřujeme na ty pocity. Nikdy nepracujeme s nějakými diagnózami. Takže i když třeba přijde člověk a řekne, já mám takovou nebo makovou diagnózu, tak vždycky musíme zjistit, co má vlastně za pocity. Protože i nějaký lidi, co mají stejné diagnózy, tak prostě ty jejich pocity budou jako diametrálně odlišný. A s čím hodně pracuju, tak to jsou třeba úzkostné ženy. A hodně pracuju taky s ženami, které vlastně potřebují nějakým způsobem dostat rovnováhy své pocity směrem k dětem, protože jsou třeba hodně výbušné, nebo po porodu nenaskočilo jim to tam jako hnedka, jo, takový to, co do vás všichni ze všech stran tlučou, že to dítě se narodí a vy ho okamžitě milujete. Tohle to je realita jenom pro část žen, ne pro všechny. A samozřejmě, když ta žena to potom tam jako necítí, tak má často třeba pocity viny a podobně. Takže s tím taky pracuju často. A potom to jsou různé situace, složité situace v životech, to znamená rozvod nebo změna práce, stěhování, problémy se sebedůvěrou a podobně. Já jsem si všimla na vašich stránkách, že hodně řešíte strach. Viděla jsem i třeba příspěvek o strachu z řízení. Skutečně se dá zbavit i pomocí bachových esencí strachu z toho sednout za volant a řídit. Ano, krátká odpověď je ano. Já sama mám vlastně zkušenost tu, že jsem se 2 roky vyhýbala řízení po dálnicích, protože já jsem vlastně si udělala řidičák někdy ve 23 letech a 10 let jsem neřídila, pak jsem byla těhotná, věděla jsem, že prostě musím začít, měla jsem nějaké kondiční jízdy. A stal se mi nějaký nepříjemný zážitek při nájezdu na dálnici, což prostě ve mně zanechalo takové poměrně hluboké trauma, bych řekla. A to vedlo k tomu, že já jsem 2 roky se systematicky vyhýbala ježdění po dálnici. Já jsem třeba i na Vysočinu jela po okreskách. Ale pak přišel moment, kdy jsem to musela začít řešit, protože jsem věděla, že budu sama muset s dcerou z Kladna do Jesenice, což v podstatě jako nejde po okreskách, tam jako je tunel, je tam dálnice. Takže jsem se rozhodla, teda, že do toho říznu. A to je jako jedna z těch důležitých věcí. Vy se musíte vlastně rozhodnout, že tu věc chcete řešit. Každý z nás má spoustu různých strachů, ale ne všechny jsme ochotní řešit v ten jeden daný moment. A já jsem se rozhodla a vlastně namíchala jsem si ty esence na to a zvládla jsem to. A od té doby vlastně po té dálnici jezdím. A máte pravdu, že to ježdění po dálnici je jedna, nebo ne po dálnici, ale obecně teda řízení auta, jedna z věcí, které ty ženy chtějí hodně často řešit. A zase je potřeba se vlastně podívat na to, co je zatím za pocity. Někdy tam může být to trauma, co jsem měla třeba já. Pak jsou tam samozřejmě nějaké konkrétní strachy. Někdo může mít vyloženě jenom úzkost, to znamená, vlastně ani neví, čeho se bojí v tom autě, ale sedne tam, začne se klepat a vlastně není ochotný jezdit. Někdy je to věc sebedůvěry. Jo, je to vlastně
u těch Bachových esencí my vždycky mícháme ty esence na míru, každému na míru. A jediná směs, která patří, jestli tady si půjčím vaši, jediná směs, která vlastně patří do té Bachovy terapie, je krizová esence. No. A jinak je to vždycky všechno na míru. A já vlastně mám teďka 5denní takový minikurs uzavřené facebookové skupině právě o strachu. A je jako, až bych řekla, jako smutný číst odpovědi, jsou tam převážně ženy samozřejmě, tam jsou otázky typu, čeho se nejvíc bojíte, o co jste v životě přišli kvůli tomu strachu, nebo co se ve vašem životě změní, až ten strach mít nebudete. A tam z toho je prostě vidět, že spousta těch žen s tím strachem hrozně moc bojuje a že to ty jejich životy hodně ovlivňuje, samozřejmě k tomu negativnímu. A píšou tam věci, že až se přestanou bát dělat, a teď tam třeba vypíšou ty konkrétní věci, tak vlastně ten jejich život se stane normálním. Jo? Budou moci užívat ty běžné věci, jako je třeba jet někam sám s dětma a podobně. Takže strachy jsou jedno z nejčastějších témat, co řešíme. Pokud tedy člověk začne užívat Bachovy esence nebo projde tou terapií těmi esencemi, tak je potřeba, aby zároveň dělal i nějakou práci on sám, nebo to funguje tak, že prostě budu brát esence a ty to udělají za mě. Zejména myslím, jestli je třeba potřeba docházet, nebo jestli doporučujete zároveň docházet i na nějakou psychoterapii, pokud má člověk, řekněme, deprese, úzkosti nebo přesně strachy. Já jsem velký zastánce psychoterapie, to vědí všichni moji klienti, nebo ne všichni, ale velká část z nich. A doporučuji určitě psychoterapii, speciálně tam, kde ty ženy, a budu mluvit obecně o ženách, protože tak samozřejmě máme klienty muže, ale není jich tolik, kde ty ženy mají ty úzkosti dlouhodobé. Jo? Kde kolikrát jako přijde nebo napíše žena, která v těch úzkostech žije 6 let, klidně 10 let, a tak nějak jako žije, je možná silný slovo, na to jako přežívá, že jo, ten život. A určitě doporučuji, jsem velký zastánce toho, že v té psychoterapii vlastně můžeme odhalit ty zdroje těch problémů. Protože my samozřejmě s těmi Bachovými esencemi my jako nešťouráme do toho, kde se to vzalo. Většina z nás nejsme psychoterapeuti, moje původní povolání je prostě pedagog. A my vždycky řešíme ty emoce tady a teď, ty, které vlastně ten člověk zažívá, na ty můžeme vybrat ty esence. Ale určitě podporuju ty lidi v tom, aby tu psychoterapii zkusili. Jo? A nebo, protože oni to třeba často v minulosti zkusili, ale mají nějakou špatnou zkušenost, tak aby prostě hledali někoho dalšího. A vždycky říkám, helejte se, chodíte ke kadeřníkovi a když s ním nebudete spokojený, tak už nikdy nepůjdete. Půjdete, že jo? Takže vím, že to jako není úplně korektní příměr, protože samozřejmě je chodit na psychoterapii od nás často vyžaduje velkou dávku odvahy a je to bolestivá záležitost někdy duševně, to prostě není to jednoduchý, ale myslím si, že to je pro spoustu lidí je to důležitý. Ale nemůžu říct, že by jako museli chodit, to samozřejmě ne, a velká část taky nechodí, ale ta otázka vlastně zněla, jestli ty esence pracují sami, no oni vás jakoby donutí, jo, protože oni vás neposadí za ten volant, jo, ale pomůžou vám najít tu odvahu si tam sednout a ten plyn už prostě pak musí zmáčknout ten člověk. Stejně tak vás podepřou v tom třeba, že dokážete nastavit hranice, jo, v práci nebo ve vztahu. A ty lidi potom říkají, jo, já ne, jako, musím říct, že moje okolí se teďka hrozně diví, protože já jsem si najednou začala vymezovat ten svůj prostor, už nedávám na první místo ty ostatní. A všichni jsou z toho jako hrozně překvapení. A já vlastně svým způsobem taky. Ale to je to, co vlastně oni chtějí. No? Protože vždycky v té Bachově terapii je to o tom, co potřebuje řešit ten klient. Takže my na konci, když to chceme dělat originálně, originální metodou, originální metodou doktora Bacha, tak vlastně na konci tomu klientovi říkáme ten návrh. Říkáme mu, já bych podle toho, co jste mi řekl, napsal, tak já bych doporučila tyhle ty esence z tohohle důvodu. Ten člověk musí pochopit, proč. A on potom řekne, dobře, tak s tímhletím já souhlasím. Nebo řekne, helejte se, tuhle tu dejte pryč, protože pro mě to vlastně, já jsem se to o tom mluvil, ale není to pro mě tak důležitý. Jo? Takže
ta hybná síla je samozřejmě potom ten člověk. Ty Bachovy esence jsou ta podpora. Tím, že Bachovy esence už se používají poměrně dlouhou dobu, nebo velmi dlouhou dobu, více než 100 let, jsou nebo byly dělány i některé výzkumy, studie, které by vlastně podpořily ty jejich účinky? No, potvrdili? No, ono to teďka bude vlastně nějakých 90 let, co na tom začal doktor Bach pracovat. A pár studií je, ale vlastně důležitý fakt je to, kdo bude chtít dělat studie na účinnost Bachových esencí. Protože udělat správný výzkum, který je prostě jako double blind, randomizovaný a má tam placebo skupinu, to je jako nákladná záležitost. A nějaké ty výzkumy dělané byly. Já jsem před pár týdny viděla na webových stránkách mojí kolegyně, myslím ze Singapuru, bachasia.com, tak tam má nějaký přehled těch výzkumů. A některé z těch výzkumů říkají, ano, podařilo se, viděli jsme tam jako vliv těch Bachových esencí na něco. Jedna z těch studií třeba byla spojená s měřením srdeční činnosti, se stresem a s měřením srdeční činnosti, takže tam to třeba zrovna vyšlo. A pak tam byla nějaká další, asi na 115 lidech, kde taky něco vyšlo. A pak je spousta těch, kde nevyšlo nic. Kde prostě vyšlo, že to je jakoby na úrovni placebo, dejme tomu. Já se přiznám, že tady ty věci až tak jako se o to nezajímám, protože já vlastně vidím každý den, že to funguje. Já píšu každému svému klientovi vlastně po dobrání té lahvičky první a ptám se, jak to vypadá, a každý den mi chodí nějaké odpovědi a tohleto, ano, rozhodně tohleto není medicína založená na důkazech, žádná evidence-based, tohle není. Tohleto je založený na zkušenostech. Mm-hmm. A jaká je tedy z vaší zkušenosti, z vaší praxe účinnost té terapie? Pokud to můžete říct třeba i procentuálně, kolik procent lidí skutečně vidí nějaký posun? A spousta lidí se na začátku ptá, a to je hodně častá otázka, jak rychle to vlastně zabere. A ta odpověď na to je strašně, strašně neuspokojivá, protože ta odpověď je to hrozně individuální. Ale když po mně chce někdo opravdu jako si trvá na tom, abych mu dala nějaká čísla, tak já říkám a zdůrazňuji teda, že to je z mojí vlastní zkušenosti. Je to jenom moje zkušenost za 9 let, co s tím pracuji s klienty. Tak z mojí zkušenosti 90% lidí vidí posuny během té první lahvičky. A tak 30% lidí stačí ta jedna lahvička. Ale my nikdy nevíme, kdo spadne do jaké skupiny. A jak říkám, ještě jednou zdůrazňuji, je to jenom moje vlastní zkušenost. A já třeba vím, že některá ta témata se řeší hůř. No, typicky z mojí zase zkušenosti je to nespavost. A protože to vím, tak když mi někdo napíše, že chce řešit jenom nespavost, tak já mu to říkám vždycky dopředu. A říkám prostě z mojí zkušenosti ta pravděpodobnost rozhodně není 100%, že vám to pomůže. Takže jako zvažte, jestli do toho jako chcete jít, jestli chcete mít tu konzultaci, vybrat ty esence, anebo jestli chcete zkusit něco jiného, protože těch možností je prostě dneska spoustu. A s čím bych řekla, že mám jako dobré zkušenosti, jsou právě ty úzkosti, a to vlastně asi je ten důsledek toho, je to, že s těmi ženami s těmi úzkostmi tolik pracuju. A každopádně je potřeba říct, že to vlastně není žádný zázrak z hůry. Já vždycky říkám, protože učím na ty certifikované kurzy, tak tam lidem říkám, nezbuzujte v nikom přehnaná, neúměrná, nereálná očekávání, protože ty lidi už je mají i tak, takže nemusíme to ještě podporovat, protože někomu jako opravdu stačí ta jedna lahvička a někdo těch lahviček musí mít X, než dosáhne nějakého toho svého kýženého výsledku. A pro koho jsou tedy Bachovy esence vhodné, pro koho ne? Protože já tady mám třeba tyhle dvě lahvičky, které jsou obě tedy ty rescue remedy a jedna je s glycerinem, jedna s alkoholem. Takže se dá říct, že vlastně to můžou užívat i lidé, kteří z nějakého důvodu nemohou alkohol. Jsou tam ještě nějaké skupiny lidí, pro které třeba vhodné nejsou? Tak jedna z těch výhod Bachových esencí je, že vlastně je může užívat úplně každý. A nejsou tam žádné limity, ať už se třeba týká věku, protože se můžou dávat miminkům a třeba moje nejstarší klientka, tak ty bylo 96 let.
a nejsou tam žádné limity vlastně v tom, jestli ten člověk je třeba nemocný, má nějakou nemoc, nebo jestli bere léky. Protože ty bachové esence neovlivňují činnost žádných léků, dají se kombinovat prostě se vším. A já mám spoustu klientek, které třeba berou antidepresiva, ale ta jim nevykrývají úplně všechny ty jejich emoce negativní a berou k tomu ty bachové esence. Takže v tomhletom směru tam vlastně nejsou tam žádné hranice, není tam žádný limit. A jediná věc je ta, co jste zmínila na začátku, a to je to, že vlastně ty bachové esence, většina z nich je konzervovaná alkoholem. A byť je to jako malinké samozřejmě množství, když my to potom namícháme do té lahvičky, tak tohle to by mohlo třeba vadit lidem, kteří se léčí z alkoholismu. A nemám úplně jako širokou zkušenost tady s tím tématem, ale je to asi vlastně jediná taková třecí plocha, která by tam mohla vzniknout. Takže pokud je mohou užívat všichni, tak to platí třeba i pro těhotné a kojící ženy? Určitě, platí to i pro těhotné kojící ženy a musím říct, že vlastně tady v těch dvou skupinách se nachází spousta mých klientek nebo i minulých klientek, protože samozřejmě to těhotenství je náročné období z mnoha důvodů a samozřejmě i to období před tím těhotenstvím, když ta žena čeká na to miminko a prostě se třeba nedaří. Takže i tam ta psychika dostává hodně zabrat. A potom v rámci toho těhotenství a někdy, když to těhotenství prostě nedopadne dobře, na všechle těch věcech, respektive na těch pocitech, které vlastně kolem toho máme, tak na všem tom se dá pracovat. A pak samozřejmě po porodu, i to je náročné, už jsem vlastně říkala, takové to přijetí toho dítěte, srovnat se s tím, že třeba to není hnedka ta láska na ten první pohled a tak dále a celkově je to náročný. Tak i v tomhle to můžou být esence podporu. Jak je to tedy u dětí? Protože jste i zmiňovala, že i děti mohou brát bachové esence. Je tam stejně velká úspěšnost jako u dospělých? Kdybych si odmyslela to, že velká část žen, matek, chce pro ty děti esence právě na spaní, což je vlastně problém ještě z mého pohledu ještě o něco větší než to spaní u těch dospělých, protože to dítě vám, jako, když je malé, že třeba do těch 3 let, tak vám jako neřekne, proč nespí. Tak si myslím, že ta úspěšnost jako je stejná. Ta témata jsou samozřejmě někdy jako trochu jiná u těch dětí, ale děti často reagují i třeba o něco rychleji na ty bachové esence. Ale zase jako není to pravidlo, je to individuální. A co takový domácí mazlíčci? Máte zkušenost i s nimi? Většina lidí, co třeba chodí na kurzy, tak říká, že jejich první zkušenost s bachovými esencemi byla právě třeba přes nějakého domácího mazlíčka, typicky přes pejska, protože ty bachové esence se třeba doporučují takovém tom období Silvestra, kdy to zvíře je vystresované z těch rána. Tak. Takže ano, dávají se zvířatům a na nich je vlastně hezky vidět, že to funguje. Že vlastně tomu zvířeti, jako to zvíře asi nebudeme úplně podezřívat z nějakého placebo efektu. A já jsem nejmenší zvířátka, kterým jsem kdy míchala, tak myslím si, že byla nějaká andulka a myška. A ty největší byly koně. Jo, zatím ze zoologické zahrady pro slony nikdo nevolal. Může si člověk takhle koupit ten box těch bachových esencí, přečíst si návod na internetu a namíchat si je na míru, nebo je potřeba, aby je skutečně namíchal někdo, kdo tomu opravdu rozumí, kdo má za sebou i nějaký kurz, kdo má nějakou certifikaci? Tak doktor Bach chtěl pro nás, abychom to byli schopni všichni, abychom to dokázali všichni. A on vlastně říkal no science, no knowledge, takže žádná věda, žádné znalosti ve smyslu jako nějakých vysokých znalostí, že na to prostě nemusíte mít speciální vysokou školu. Ale co je určitě dobré, je mít ty znalosti o těch esencích, mít je z nějakého důvěryhodného zdroje, protože kolem těch esencí je spousta jako nesmyslů. Občas jako běžně třeba jednou týdně mi někdo píše, že tamhle si přečet, nebo tohle mu někdo řekl a jsou to věci, které absolutně jako nemají souvislost s tou originální metodou,
protože doktor Bach vlastně chtěl, a taková ta jeho hlavní zásada byla jednoduchost. On chtěl, aby to bylo jednoduchý. Abych, kdybych měla strach, tak abych si konkrétní strach, tak abych prostě šla a vzala bych si kejklířku jako esenci. A takže určitě každý se může vybírat sám, proto vlastně i lidi chodí na ty certifikované kurzy Bachova centra. A potom buď si můžou začít ty esence pomalu kupovat, nebo si samozřejmě můžou koupit celou tu krabici, a nebo si to vybírají sami a nechají si to jenom někým namíchat. A spousta mých klientů se postupně vlastně stala mými studenty na certifikovaných kurzech, kde vlastně teďka učím ten první a druhý stupeň, a míchají si to sami. A je na tom super to, že vlastně oni, i když to třeba nenabízí jako službu, tak oni vlastně můžou být takovým tím majákem a tím zdrojem ty pomoci v tom svém okolí. No, tam svým bližním, tam kamarádům a tak dále. Což se opravdu děje, to opravdu říkají, takže to je výborný. A je možné, aby jsem užívala esence namíchané pro někoho jiného na stejný problém, například kdyby moje sestra měla strach z řízení, měla na to přímo namíchanou esenci a já měla také strach z řízení a chtěla jsem vyzkoušet tu její, tak je možné, aby dva různí lidé používali tu stejnou, aniž by měli namíchanou přímo na míru? A není to úplně pravděpodobné, protože pravděpodobně za tou její lahvičkou budou možná o něco jiné pocity, než jsou za tím vaším strachem z toho zřízení. A u těch Bachový esencí je hrozně důležité, aby byly v té lahvičce dobře vybrané. My můžeme do té lahvičky, kterou tady vlastně mám taky, tak my tam můžeme dát až 7 esencí. No, každá ta esence může klidně řešit jako nějaký jiný problém. Ale vzhledem k tomu, že tam můžeme dát cokoliv mezi 1 až 7 esencemi, těch esencí je 38, tak ono to vytváří 12 milionů možných kombinací. A když tam dáme esence, které vlastně ten člověk nepotřebuje, anebo budeme brát ty, které nepotřebujeme, tak ono to nebude fungovat. Oni, když tam jsou navíc esence, které nepotřebujeme, tak oni brzdí ty, co jsou tam správně. Takže je dost pravděpodobné, že by to nefungovalo. A někdy tady ta otázka, mohla bych ji pochopit i tak, jestli třeba ty esence můžou být namíchané vlastně bez toho člověka, pro kterého jsou. Což je něco, co spousta lidí by chtěla, takové žádosti já dostávám hodně často. Typicky třeba namíchejte esence mému manželovi, on je hrozně ve stresu, pořád doma křičí a tak dále. Ale to není možný. Je to vlastně, nebylo by to etický míchat to bez toho člověka, protože my můžeme vlastně měnit jenom sebe. Ten ostatní můžeme samozřejmě tu možnost nabídnout. My můžeme zaklepat na ty dveře, ale můžeme vykopnout. Takže takovéhle žádosti, teda na ně odpovídám samozřejmě, že můžeme na tom pracovat, ale že ten manžel mi musí napsat sám do svého e-mailu. Co se týče bezpečnosti Bachových esencí, tak je tam nějaký problém s tím, když se například předávkujeme, je vůbec možné předávkování, anebo když je máme špatně namíchané, že by nám mohly způsobit nějaký problém? Tak já začnu od té druhé věci. Když je máme špatně namíchané, tak vlastně to pro nás bude znamenat jenom to, že oni nefungují, že nebudou fungovat. A není to tak, že by nám ty esence, které tam nemáme mít, takže by nám třeba mohly dát ty negativní emoce. To nejde, protože ono to vlastně funguje jako na principu zámku a klíče. To znamená, když já si vyberu špatný klíč a tu špatnou esenci, tak ona nikam nemůže zapadnout, takže ani mi nic nemůže způsobit. A proto zase je hrozně důležitý ten správný výběr. Tak, teď jsem zapomněla, jaká byla ta první část otázky. Když je tedy budeme užívat příliš, jestli se jimi můžeme předávkovat. Děkuji. Nemůžeme se předávkovat, nelze se předávkovat, prostě ta z podstaty vlastně výroby těch esencí se není možné předávkovat, takže klidně člověk jako může klidně vypít celou tu lahvičku na ex, když to tak řeknu, a nic se mu nestane. Ale nestane se mu ani nic dobrýho, protože ten účinek vlastně nastává tou frekvencí používání, protože ty esence se berou 4x denně, vlastně po každé 4 kapky, když mluvíme o té namíchané užívací lahvičce. Takže nic se nestane.
Já jsem si teda tady dala teď do skleničky, tak vyzkouším, jak funguje Rescue Remedy. Jak tedy probíhá taková terapie bachovými esencemi? Když k vám přijde klient, jak to potom probíhá? Zda třeba ordinujete opravdu každému, dá se říct, nebo jestli je i někdo, koho odmítnete? Tak, já pracuju, a vlastně vždycky jsem pracovala z 95% po e-mailu, to znamená online. A když ještě nebyla covid doba, tak vlastně jsem pracovala vždycky jeden den z pracovny v Praze, dělala jsem osobní konzultace. A funguje to tak, že vlastně, když je to po tom e-mailu, tak ten člověk popíše, co se děje, co se v tom jeho životě děje a jak se cítí. A já se vlastně doptám. A doptávám se tak dlouho, dokud nemám dostatek informací, dokud tam prostě nejsem si jistá, jaké ty esence bych mu navrhla. A to samé vlastně probíhá při té osobní konzultaci, akorát ten člověk mi to prostě říká tváří v tvář a já se ho ptám v tom reálném čase. A potom na konci, ať už té písemné podobě, anebo to, že mu to řeknu ten návrh, to znamená řeknu, navrhla bych vám tady esenci kejklířka, protože ta vám pomůže s vaším konkrétním strachem, který máte z řízení, podpoří tu vaši odvahu pustit se do toho a sednout se za ten volant a tak dále. A vlastně ten klient mi na konci řekne, OK, tohle to chci a já mu to namíchám, anebo mu to namíchám a pošlu poštu. A jestli někoho odmítám, dá se říct vlastně, že ano, z různých důvodů. Jednak samozřejmě ten jeden z těch klasických častých důvodů je to, že ty lidé chtějí ty esence na něco, co ty esence nemůžou řešit. Typicky jsou to ty fyzické problémy. A já se jich samozřejmě zeptám, nebo řeknu jim, můžeme kolem toho řešit vaše pocity, ale nemůžeme řešit ty fyzické problémy. A oni třeba kolem toho žádný aktuálně negativní pocity nemají, anebo je nechtějí řešit. Takže to je určitě skupina, které se těmi bachovými esencemi nedá pomoct. A potom, jak jsem říkala, každému říkám dopředu ohledně toho spánku, že to prostě není jednoduchý a že nemusí se úplně setkat s výsledkem. A potom, do čeho se úplně nepouštím, tak jsou třeba závislosti na alkoholu nebo na drogách. Není to tak, že bych se s tím setkávala úplně často, ale když mi někdo napíše, že prostě nějakou takovouhle závislost má, tak já se ho zeptám, jestli je prostě v nějaké terapii nebo v nějaké odvykací kůře. A ti lidé většinou řeknou, že ne. A když řeknou, že ne, a řeknou většinou, tak já chci nejdřív prostě zkusit ty machové esence. Tak já do toho nejdu. Jo, je to jako moje osobní nějaká hranice, protože vím, že to není tak jednoduchý prostě z nějakých závislostí se dostat, takže do toho se nepouštím. Tak vy jste i hezky nazvala tu terapii, že je komplementární, to znamená, že by měla doplňovat jiné druhy léčeb nebo terapii, takže asi se nedá úplně spolehnout jenom na to při závažnějších problémech. Určitě. Já si myslím, že takhle některé ty diagnozy patří do rukou lékaře a já jako nikdy nikoho neodrazuju třeba od toho, aby bral antidepresiva a podobně. A když mi někdo napíše, helejte se, já beru antidepresiva, chci se jich zbavit a chci je nahradit bachovými esencemi, tak já mu řeknu a teď určitě jasný, spousta lidí se na mě za to bude zlobit, ale tak já to prostě mám, já mu řeknu, ty bachové esence tady nejsou jako náhrada antidepresiv. Vy je můžete brát s nimi a můžete samozřejmě se dohodnout se svým lékařem, jak je vysadíte ty léky. Ale tohle to už jako není moje odbornost, já nejsem lékař, takže do tohle se určitě nepouštím. Pokud se tedy člověk rozhodne pro terapii bachovými esencemi, tak jak je to časově a případně i finančně náročné? Vím, že u každého je to jinak, ale jenom tak, aby si to člověk dokázal představit. Tak časově náročné, asi to souvisí s tím, jestli ten člověk přijde někam na osobní konzultaci, nebo je to ta e-mailová konzultace. V té e-mailové konzultaci pak záleží, kolik těch e-mailů si musíme vyměnit, protože někdo je schopný jako velice pregnantně popsat ty svoje pocity a to, co se mu v tom životě děje. A někomu to prostě tak nejde, nepatří to úplně mezi jeho silné stránky, takže to musíme jako chviličku, ta e-mailová tam probíhá. A co se týká té finanční stránky, tak já samozřejmě teda můžu mluvit o sobě. Tam je nejdražší, je ta vlastně vstupní konzultace, kdy se zjistíte esence, což v současné době vlastně včetně té lahvičky a včetně pošty 855 korun, ale chystám se zražovat. A
potom vlastně, když ten člověk má pak další stejnou tu lahvičku, tak zase včetně ty lahvičké pošty už je to jenom 310 korun. Jo. Takže, ale samozřejmě ten rozsah jako v rámci těch služeb, které lidi nabízí, je různý. A jak na Bachovy esence reaguje odborná veřejnost ze strany lékařů? Jsou u nás třeba i nějací lékaři, kteří i pracují s Bachovými esencemi? Tak, to je moc hezká otázka. A relativně dost klientů ke mně posílají lékaři. Typicky jsou to nejčastěji praktici nebo dětské lékařky, dejme tomu, nebo i samozřejmě lékaři muži. Část klientů taky posílají psychiatři, což je zajímavé. A mezi mými klienty je taky spousta lékařů, protože prostě ta lékařská profese je náročná i v běžných dobách, natož teď. Takže třeba teďka z poslední doby tam byla třeba odbornost chirurg nebo odbornost zubař. A na těch mých kurzech byly dětské lékařky a byla tam taky psychiatrička. Z toho jsem byla jako hrozně nadšená. A že bych věděla přímo o někom jako konkrétním, že by vyloženě praktikoval, jako konkrétní jméno nevím, ale myslím si, že už se ke mně dostává informace, že ten klient měl předtím třeba ty esence od lékaře. Přijde mi to hrozně super, jo? Protože, jak jste vlastně říkala, je to komplementární terapie. My se nemusíme přetahovat od toho člověka, protože to může krásně fungovat dohromady. Já vlastně v loni v březnu, těsně než nás tady zavřeli, tak jsem letěla do Belfastu, kde jsem byla jako pozorovatel na kurzu levelu 2 u mojí kolegyně Lorraine Brill. A úžasný na tom bylo to, že ten kurz a ona pracuje a ten kurz byl v centru, které se jmenuje Action Cancer Centrum. A je to centrum, který je pro pacienty s nějakým onkologickým onemocněním. A v tom centru jsou pouze komplementární terapie plus psychoterapie. A ty pacienti tam jsou posílený lékaři a mají to tam zadarmo. Platí se to vlastně z darů, který to centrum jakoby vybírá a kterých dostává od veřejnosti. A mě to úplně strašně nadchlo. Jako ta myšlenka mi přišla úplně úžasná. A přijela jsem o tom tu taková strašně, strašně nadšená. Takže jsem hnedka obeslala jsem několik hospiců tady v České republice s nabídkou toho certifikovaného kurzu zdarma. Jo? Že by jednak samozřejmě mohli pracovat víc s těmi vlastními emocemi, ty pracovníci, ale že by možná pak mohli i oni nabízet těm klientům. No a v zásadě buď mě poslali k šípku, nebo mi ani neodpověděli. Což je škoda, protože třeba v Itálii tohle to hodně funguje. Nebo i v té Anglii jednak ty hospice a pak ta péče o ty onkologicky nemocné. Takže já trochu doufám, že nějakým způsobem postupně, jo, ty zázraky se ani tady v tom nedějou přes noc, takže postupně se tam dostaneme, že se to víc, jakoby, víc rozšíří. Třeba někdy v budoucnu budete stát u založení takového domu s komplementární léčbou. No, to by asi bylo hezké, ale uvidíme. Jak náročné je stát se praktikem Bachových esencí? Je to, dá se říct, že by to mohl dělat každý, kdo projde kurzem, ale ten kurz, nebo asi každý, kdo projde kurzem, ale jak ten kurz je náročný? Tak vlastně to certifikované vzdělávání v těch Bachových esencích má 3 stupně. A teď teda v České republice ten první stupeň učí Lenka Samková a já, ten druhý stupeň aktuálně učím já. A ten třetí stupeň bohužel není v tehleté moment možné v České republice absolvovat a je potřeba za ním jít do zahraničí, což jakoby pro spoustu lidí už tohleto je, ten showstopper tady už vlastně se dál nedostanou, protože prostě jazykově se na to nevěří nebo prostě ty znalosti nemají. Já doufám a jako v mých dlouhodobých plánech je stát se lektorem třetího stupně v České republice, takže si myslím, že tohleto se dokáže potom rozšířit i sem, to aby co nejvíc lidí dosáhlo toho nejvyššího vzdělání, protože v zásadě u nás v České republice si můžete přečíst jednu knížku o Bachových esencích a můžete začít nabízet služby tady v tom oboru. A já vždycky říkám, no tak jako každý zboží si svého kupce najde a každý svého osudu strujcem, co se týká těch klientů, ale v zahraničí to jako vůbec není běžný. Jo. To zahraničí opravdu ty služby nabízí nejčastěji ty lidé, kteří mají to nejvyšší vzdělání, ten třetí stupeň. A jinak ta náročnost je samozřejmě, je tam nějaká jako finanční náročnost, ale když to člověk porovná, já nevím, že by si udělal třeba 2 coachingové výcviky za sebou,
tak je to určitě jako menší finanční náročnost a musíte to chtít dělat, musíte chtít samozřejmě s těmi lidmi pracovat. Takže já jsem třeba zjistila, že mě to jako neuvěřitelně naplňuje. A já jsem byla, jak jsem říkala, jako hrozně nadšený učitel, ale v tom učitelství, já jsem učila ty starší děti, tak tam ta zpětná vazba není tak rychlá. O těch prvňáčků ano, ale tak jako na to bych nervově neměla. Ale tady u těch Bachových esencí, jak prostě každému píšu, tak já tu zpětnou vazbu mám pořád, což je úžasný. Ale třeba mám za sebou i ten koučovací výcvik a tam jsem zjistila, jako, že na to jako taky to dělat nemůžu. Já nemám trpělivost na to, než ty lidi jakoby tam dojdou. Takže určitě to není to pro každého, ale já vlastně podporuju nebo snažím se podporovat, snad se mnou budou moji studenti souhlasit. A snažím se podporovat každého toho studenta, který projde tím certifikovaným kurzem toho prvního stupně, což dneska vlastně můžete buď jako víkendový kurz, no, doufejme, že se uskuteční teďka v červnu konečně po ruce, a nebo to dělám jako online live kurzy. A snažím se je podporovat v tom, aby šli dál, aby šli na tu dvojku, jo, aby kamkoliv, absolutně nemusí jít ke mně, můžou kdekoliv v zahraničí to absolvovat, jezdí sem z Německa lektorka, která učí taky v češtině. Těch možností je víc, ale důležitý je prostě se dál vzdělávat. Jak si tedy člověk, který se rozhodne pro tuto terapii, má vybrat kvalitního praktika Bachových esencí? Jak jste zde zmiňovala, tak jsou i takoví, kteří praktikují tyto terapie po přečtení knihy, tak jak člověk pozná, že ten praktik má dostatečné vzdělání v tomto oboru? Tak, to je poměrně těžká otázka. Samozřejmě pokud chcete, aby ten člověk pracoval tu originální metodou toho doktora Bacha, protože spousta lidí se tu metodu jakoby pokroutí trochu podle sebe, a tak by měl mít prostě to certifikované vzdělávání, na kterém jako dostanete certifikát po něm, když to zvládnete. A asi by měl být nějaké zkušenosti. Na druhou stranu já mám spoustu v těch kurzech studentů, na kterých vidím, jak jsou strašně nadšený a jak pokračují v tom vzdělání dál a chtějí třeba do budoucna jít i na tu trojku. A samozřejmě taky musí někde nazbírat ty zkušenosti. Jo? A nebála bych se k ním třeba jako někoho poslat. A v zásadě je to vždycky o té informovanosti. No, takže já, když chci někam jít, já nevím, kdybych si chtěla jít třeba k homeopatovi, tak jako věnuju relativně dost času tomu vybrat se toho správného člověka. Ale jak říkám, každý zboží si najde svýho kupce a každý svýho osudu strujcem, takže samozřejmě neříkám, že někomu to nemůže fungovat, i když tu metodu dělá nějakým trochu jiným způsobem. Pozorujete větší zájem o Bachovy esence teď v období pandemie? A v období pandemie to já jsem zaznamenala takovou jako hodně zajímavou křivku, kdy vlastně nás tady zavřeli vlastně kdy v březnu. A ten březen ještě tak jako doběhl normálně. A duben byl jako totálně, bych řekla, propadák, co se týká počtu klientů, mnou namíchaných lahviček a tak dále. Jo, úplně jako opravdu za těch 9 let, co to dělám, tak úplně jako opravdu šílený měsíc z toho pohledu placení složenek. Ale já si myslím, že to je tím, nebo myslím si, že to bylo tím, že my jsme nikdo nevěděl, co se na nás valí. Že? My jsme prostě spousta lidí z toho byla vyděšena. Já taky zakázala jsem rodičům, aby mi chodili do krámu, vozila jsem jim jídlo a tak dále. A myslím si, že jsme jako nejdřív všichni vlastně saturovali ty naše základní potřeby a ty potřeby těch okolo. A v ten moment ty lidi prostě nemysleli na to, že se bojejí a že to musí nějak řešit. To přišlo potom. A potom, dejme tomu, od toho května, ještě víc od toho června, přišla taková první vlna vlastně těch lidí, kteří zjistili, že ačkoliv se zas až tak jako tolik možná ještě nedělo v ten moment, tak oni jsou z toho hrozně vystresovaní, mají se různé strachy, paniky a tak dále. A takže to byla taková první vlna. A potom se to ještě hodně se to zvýraznilo na podzim, kdy vlastně všechno se to zhoršilo, ty počty těch nemocných narostly. A teďka lidi přichází vlastně s tím, že jim doktor řekl, že mají postcovidový syndrom, kde je spousta jako fyzických příznaků, ale jsou tam i nějaké příznaky vlastně v rámci té psychiky. Může tam být velká únava, může tam být úzkost, můžou tam být depresivní pocity. A my můžeme pracovat vlastně na těch pocitech.
A zaznamenala jsem vlastně výzkum, myslím, že to byl ústav, Národní ústav pro duševní zdraví, který dělal předtím, než vypukl covid, tak dělal výzkum na nějaké hodně velkém statistickém vzorku lidí, co se týká depresí, úzkostí a myšlenek na sebevraždu. A potom měl tu unikátní možnost to vlastně zopakovat někdy v prostředku toho covidu. A oni to zopakovali. A ten výsledek byl vlastně to, že asi teď budu spíš parafrázovat, než citovat, přesně to asi nepamatuju, ale třikrát se zvýšil počet depresivních poruch v té kategorii těch lidí. Třikrát se zvýšily vlastně myšlenky na sebevraždu a dvakrát úzkostní poruchy. Takže já myslím, že asi nikdo nepochybuje o tom, že tahle ta doba to prostě sebou přinesla větší vlastně nápor na tu psychiku, než možná jako v běžném stavu máme. Marti, pokud by si lidé chtěli o tomto tématu více nastudovat, více přečíst, třeba předtím, než se rozhodnou pro terapii anebo pro kurz, tak máte nějaké doporučení na zdroje, kde lidé mohou ty informace čerpat, nějaké zaručené zdroje? Tak, zaručeným zdrojem jsou určitě stránky Bachova centra, takže to je bachcentr.com, kde jsou vlastně i všichni registrovaní, mezinárodně registrovaní praktici. Jsou tam uvedené kurzy, primárně teda ty v angličtině, a jsou tam třeba otázky nebo odpovědi na nejčastější otázky. Na mých stránkách tak asi si dovolím taky říct, že to je zaručený zdroj, protože vlastně v momentě, kdy se stanete tím registrovaným praktikem, tak už musíte pracovat jenom podle takzvaného code of practice a dodržovat tu čistotu a originalitu té metody. Takže to je bachovyesence.cz. Jsou nějaká videa na YouTube, nějaké přednášky? Tak asi přednášek tam člověk najde víc. Asi nejsem úplně schopná říct nějaký konkrétní kanál. Myslím, že Bachovo centrum na YouTube není. To je určitě na Instagramu a na Facebooku. Já tam mám nějaké na YouTube mám pár videí, ale nejsem úplně velký YouTuber, takže do toho se úplně nepouštím. Já jsem koukala, že jste začala natáčet ty videa na Instagram, tak to případně také může být zdrojem informací. No, já se přiznám, že jako nejsem úplně velký natáčet videí, a když vlastně ještě vlastně někdy v loni 10. března, kdybyste se mě zeptala, jestli budu někdy natáčet nějaký videa, nebo si sednu před kameru a budu něco učit online, tak bych vám řekla, jako no vůbec, že to jako vlak nejde, já v životě ne. No a potom během 4 dnů, kdy vlastně nás tady zavřeli a mně došlo, že budu muset zrušit všechny vlastně živý kurzy, který jsem měla mít duben, květen, červen, a že tam lidem musím něco nabídnout, tak jsem během 4 dnů jsem převedla ten certifikovaný kurz do té online live podoby, což je povolené Bachovým centrem. No a začala jsem natáčet, ale nejsem jako nějaký úplně extrémní fanoušek tady toho. Marti, já vám moc děkuju za úžasný rozhovor. Máte ještě nějaké závěrečné poselství pro diváky, které byste jim chtěla předat? Tak já bych asi na závěr jenom řekla, že je hodně důležité držet tu naši psychiku co nejvíc v pohodě. Každý zažíváme nějaký negativní momenty, to je prostě normální v tom životě. Ale neměli bychom to nechat vlastně kupit na sebe jedno na druhý a pak se v tom plácat dlouhodobě. A existuje spousta cest, které můžeme využít, počínaje těmi psychologie, psychoterapeuty, a je spousta i komplementárních metod. A myslím si, že Bachovy esence jsou jedna z nich, a jejich výhodou je vlastně mimo jiné to, že jsou bezpečné, můžete s nimi experimentovat sami na sobě. Takže jakkoliv, ale držme se všichni psychicky v pohodě. A já děkuju za pozvání.